Strašně mě bavily nože a já jsem vrhala normální nože, já jsem měla doma spraveného takového panáčka z, z dřeva. tam jsem mala všechny orgány, všetko jsem si tam pokreslila a normálně hvězdice, nože jo. A tak toto jsem to, to, to si asi rok som si na tomto ujížděla. <laughs> to, <laughs> to je docela To je hustý. No. Welcome to Jimmy O Podcast. Ahoj lidi, tak vás vítám u speciálního podcastového dílu, jak vidíte i se vzácným hostem. Tentokrát nám sem přišla vlastně první naše ambasadorka z řady, je to Alžběta Ovečková, já tě tady moc vítám. Ahoj, zdravím. Pokusím se z tebe dostat nějaký informace o tom, co děláš, kdo seš a jak se tady k nám dostala. Takže klidně neváhej se představit trošičku, Řekni třeba nějaký svůj background uhum. a tak. No, co bych jsem o sobě povedala? Jsem <laughs> Slovenka. Jsem Alžbeta Ovečková. 18 rokov jsem působila v karate. Teraz momentálně trénujem ľudí a stále jsem teda v tom športě, ale už nerobím profesionálně karate. Mám za sebou viaceré úspěchy, co se týká karate. A to je také nejzajímavější o mně. Ale ty jsi říkala 18 let, a to je docela mm -hmm. úctyhodná porce času. A já tak nějak tuším, nejsem si úplně jistý, to je 26, že jo? já tento rok budu. Takže děláš teda ten sport od velmi útlýho věku a docela mm -hmm. si u něj zůstala dlouho. Jak je možné, že se mu nevěnuješ dál? No, celé to vlastně skončilo, tak nějak přirozeně přišla korona s tím sa všetky súťaže zrušili, potom bolo strašne veľa podmienok na zúčastňovanie se súťaží a ja už som sa trošku pohrávala s tou myšlienkou, kedy už ísť na taký ten športový dôchodok. No a nakonec so prišlo tak to prišlo takto prírodzene. Hmm. Čiže už tím, že vlastne som nevedela, kedy sa čo spustí, kedy čo bude, už som chcela aj svoje niečo vlastne vytvárať, a tak som teda nejako tak riešila že už stačilo. No a když teda ale teďka vlastně život běží dál a ty bys vlastně v tomhle tom věku ještě mohla pokračovat, neláká tě to? už, už nie. Já jsem si, myslím si, že ten vrchol jsem si nějako docílila, spravila jsem všechno, co bylo v mojich silách a i tak už v podstatě pomaly rozmýšlím nad rodinou za pár roků, takže už se skoro chcem tak připravovat na určité zázemí pro sebe, pre svou rodinu. Takže to tě přivedlo vlastně k fitnessu a mě by možná zajímalo, když už je to ve spojení jako s fitnessem, jestli... Eh... Ten fitness nebo to cvičení, jak ho známe, ve fitnessu hrálo i určitou roli, třeba během těch let, kdy se dělala karate. je to v tom nějakou podstatnou, nějaká kondiční příprava a podobně? Samozřejmě, tak karate, ono není to velmi známý sport a veľa lidí ho nesleduje, protože tam je strašně zložité podmínky, jsou tam hlavně na soutěžích, ale tam ide kondičná příprava, samozřejmě silová příprava, stretching, mentální příprava. Uh, takže je to taký balíček všetkého, tak já ja jsem si prešla za ty roky i s kondičnými trénerami, přípravami, vždy byla letná příprava, kdy jsme vlastně robili formu na celou tu sezonu, uh, protože počas sezóny tam byl každý týden, alebo každé dva týdny súťaž, a tam není už čas potom doběhat nějakou formu, takže v podstatě cez leto jsme robili všetky kondičné věci, silové věci a už jsme z toho čerpali a udržávali to počas toho roka. Uhum. A když jsi takhle třeba reprezentovala tak uh, Slovensko uhum. Ano, vždycky? Slovansko. Česko třeba taky? Nebo? Uh, já jsem hostovala v Česku, keď se to ještě dalo, keď jsem mala uhum. tak 8-9 rokov, tak jsem chodila vlastně za jeden český klub na majstrovství České republiky, ale co se týká reprezentácie konkrétně, tak za Slovensko. To mě právě mátlo, protože když jsme si tady o tobě zjišťovali nějaké úspěchy, tak tam byly právě mistostí jako republiky slovenský i český, tak ano. jsem si říkal, jak je tohle to vlastně možné, jestli se dá přecházet ano. a tohle to krásně vysvětluje. No. Ale pak je tam i to mistostí Evropy a to si vyhrála. Ano. To jsem vyhrála, to byla moja prvá Evropa, vtedy jsem mala 14 nebo 15 rokov na prelome. A ja som si verila, ja <laughs> jak som tam šla, všetci mi vraveli, že nebo je to prvá Európa, že tam nečakajú nejaké veľké výsledky a ja som riešila, že čo pôjdem vo finále. A to všetci taky <laughs> ako sa so smiali, že jasné, jasné. A reálne tam som zistila, čo všetko robí psychika a hlava v športe, že ja som bola tak nastavená na to, že to není nič ťažké že prostě to vyhrám, že reálne som to vyhrala. A potom bola druhá Európa, kedy už boli na mne veľké nádeje, veľké očakávania a už som vedela, že Měla jsem také pochybnosti a už jsem neobhájila ten titul další rok, už jsem skončila čtvrtá. A to teda vlastně, teďka si říkala vlastně ve 14 letech, jo. tak to je docela jako brzo. Uh -huh. To byla ještě nějaká juniorská kategorie, dělí se to takhle v tom karate nebo to nějaký ano, obecný? To byla kadecká vtedy. No tam bylo, kadeti byli 14-15, potom juniory začínali od 16-17. Zajímavý. <laughs> no. <laughs> Hele, a, dobře, já teďka jako rozumím tomu, že to karate potřebuje hodně jako přípravy ve smyslu fyzický, psychický a dejme tomu ten stretching a podobně. Aha. Je to možná to, co tě potom navedlo na tu cestu třeba se věnovat fitnessu? Uh, to išlo úplně tak přirozeně kvůli tomu, že tím, že som v tom vyrastala celý život v podstatě taký, nad kterým jsem životom životom, uh, tak som nepoznala nič jiné okrem športu. Moj každodenný nějaký lifestyle byl, že som šla do školy, přišla som zo školy a hned rovno na trénink a vlastně spať po tréninku. Čiže já ja okrem tréninků som vlastně nič jiné ani nepoznala. A tím, že je to sféra, v které jsem vyrasla, a které rozumím, a sama jsem si na sebe prešla všetky tyto věci, tak to bylo také automatické, že jsem prešla do této sféry. A kvůli tomu, že jsem se nemusela učit nič nové, protože jsem hmm. to už poznala. Hmm. A to je to docela zajímavé. Já totiž zjišťuju, že čím víc znám lidí třeba ve fitness prostředí, který mají různý backgroundy, třeba uh -huh. různé sporty, které byly jejich doméní jako předtím, než do toho přišli, že si sebou jako přenášej i určitý jako uh, ráz toho sportu. Máš pocit, že třeba to karate tě ovlivňuje i pro, nebo to, co jste v něm dělali, jestli tě to nějakým způsobem třeba formuje pro myšlenky, jak konkrétně pracovat třeba s lidma v současnosti? Mm, to by se ani nepovedala, kvůli tomu, že já jsem robila kata. A kata to je taký súbor cvičení, ktoré tam vlastně nemám supera, iba imaginárneho a měla som zostavu, ktorú som robila. To je niečo trošku podobné jak gymnastika, ale teda mm. o, trošku odlišné. Ťažko <laughs> sa to vysvetluje. Mm. Ale o, je to úplně diametrálne iné, než napríklad trénovať ľudí alebo zostavovať tréningy. O, mm. To skôr, v čom mi to dáva, keď pripravujem nějakého vrcholového športovca, tak tam viem, tam čerpám práve z toho karate a viem, že čo je napríklad na kor koordináciu dobré a kecíky jsou uh -huh. dobré robit na výbušnost a tak dále. Ale keď za mnou přijde člověk, který chce prostě dobře vyzírat na leto, tak tam nečerpám. Tam vím přesně na sebe, že čo například, keď jsem chcela já nevím, zvýšit sílu a spravit si pěkné svaly, tak tam skoro z toho čerpám, než z karate. A třeba co se týká, já karate vůbec nerozumím, uh -huh. ale vždycky mi přišlo, že u karate nebo podobných sportů Hraje obrovskou roli i jaká flexibilita a podobně umíš ještě všechny takové ty roštěpy no, a provazy a tak, to furt no, takhle to si popřetává. To já jsem toho názoru, nevím, jak to je teda u ostatních, ale když se něco, aspoň moje kamarádky z karate branže a teda já, keď se něco naučili v dětství, tak to tyto roštěpy a podobně, tak jim to zůstává do té dospělosti. Pokud to aspoň trošku udržuju, mm. že vysloveně se na to nevykašlu, tak já bez problému, jak je to teraz. Takže už to trošku bolí, už to není také flexibilné, jak to bylo, ale o, stále bez problému. Takže tobě stačí klidně si jako tu a tam lehce něco takhle jako mm -hmm. protáhnout a vlastně víš, že máš na chvilku pokoj. Něco jako, kdyby jsi udržovala nějakou standardní jako vysílu třeba občas se mm -hmm. k tomu vrátila třeba, že se na to koukneš. Takhle to funguje. Presně, presně. Zajímavý. Ale <laughs> a když jsme ještě u toho fitnessu. Když už se tomu takhle člověk věnuje, často padají myšlenky na to, jak se třeba profilovat v nějakým soutěžním směru. Měla jsi někdy takovýhle aspirace? Vůbec. Nikdy. <laughs> Já tím, že jsem si za těch 18 rokov, alebo když zoberem vysloveně soutěžnou kariéru, tak to bylo nějakých těch 15 rokov, tak jsem si prošla strašně veľa stresu, strašně veľa příprav. A ja už tým, keď som skončila, vedela jsem, že už nejdem na súťaže, tak ten stres mi nechýba. Konkrétně, mm. čo mi na tom všetkom nachýba, je ten stres. A já zase, teraz ó, som si dala cíle v životě, čiže vlastně je to bez stresu, ale stále idem a dosahujem tie cie, ktorých som mm. dosahovala vlastne na tých súťažiach, ale tam byl stále ten aspekt toho, že ako má hodnotie, jak vystoupím, mám jednu šancu a tak ďalej. Takže ó, nechcela, by som už vyslovene v něčem súťažiť. Mm. Takže si to vlastně jako modeluješ podle sebe, mm -hmm. sama ohodnocuješ vlastně svůj výsledek a mm -hmm. jestli to očekávání jako by třeba se naplnilo podle představ nebo nějak Přesně. jinak. Přesně. Já jsem je rozmýšlela například, kdybych mám děti, že asi by se jich nedávala úplně na karate, lebo to je strašně subjektivní sport a tam rozhodují stále lidi. A já ja jsem tam pochopila, že lepší športy jsou například beh, kedy prostě dobehneš, je to zaznamenáno, že si... Věc. áno, Ano, přesně meratelné věci. Mm. Takže kvůli tomu a aj... i v podstatě to byla jedna z, jeden z aspektů, které má odradili už potom od karate nebo skončit vlastně tu profesionálnu kariéru, že člověk se stará dá do toho maximum mm -hmm. a aj tak někdy ten výsledok úplně nedojde nie mojou vinou, taky jaký bych si představovala. Mm -hmm. A když teda takhle zmiňujeme ty sporty a takhle kolem toho kroužíme, máš nějaký jiný oblíbený sporty než právě třeba to karate a posilovnu? Já ja jsem tak všeobecně nějako športový typ, takže mm. konkrétně, nevím, plávání mám strašně rada, běhání mám rada, ale vysloveně ještě, že konkrétní sport asi ne. Takže vlastně ani nějaký třeba brusle nebo něco takového? Ne, ne, to jsem stála prvýkrát na bruslech asi půl roka mm. Takže A sranda, že já mám přijetila hokejistu mm. a šest roků jsme se bavili o tom, že musíš mě zobrat na brusle, musíš mě naučit bruslit a tak jsme dali ani nakonec nešli. No. Mm. Až po, po roce roka naspäť. Dobrá, no, hele, tohleto, já jsem teďka vlastně byl zvědavý trošičku, než aby jsme rozebírali třeba to karate, který by bylo možná příliš na, na dlouho a příliš do hloubky, aby jsme vlastně uspokojivě popsali vlastně, co to je, protože asi ne každý to zná, speciálně mm -hmm. jako třeba já za sebe můžu říct, že tomu moc nerozumím, vlastně prostě jenom nějak tuším zhruba, co to tak zhruba je, ale nic víc, tak bychom mohli zkusit zabrousit třeba na nějaký jiný témata, co třeba nějaký jako jiný paralelní aktivity. Vlastně ty si říkala, že když jsi byla třeba ve škole, tak to byla škola, trénink a něco. A později třeba, když už si tu školu dodělala, měla si třeba i jiný aktivity než sportovní? Ne, já jsem hned prešla vlastně do toho profesionálneho športu už na aj finančné hodnotení a tak ďalej mm -hmm. a stále jsem se držala okolo toho športu, ale samozřejmě mám rada, vždy si nájdem nějaký koníček taký pomimo, ale ktorému sa nevenujem úplne na 100%, tak som sa napríklad sama učila hrať na piano. Mm -hmm. a to bolo asi také najhlavnejšie, čo som robila, ale vyslovene vždy, keď som aj niečo študovala, tak to bylo ohľadom športu. Mm -hmm. A to, ale, ale ten klavír mě zajímá mm -hmm. trošičku, protože e, sám e, mám určitý hudební background. Mm -hmm. e, zajímala tě třeba hudba nějakých klasických skladatelů nebo takhle? Ano, nebo, ano no, to jsem se snažila učit, ale tím, že jsem byla samouk, mm -hmm. tak to bylo velmi těžké. Ale naučila jsem se Requiem for a Dream, mm -hmm. to vím zahrať a ještě pár takých skladí, ale už to velmi nepamětám, těž to bylo 5 rokov nazpět a Takže tam jsem to i vlastně tých pět let, a som jsem to doma nechala, ten klavír, a od vtedy jsem nehrala. A znáš třeba nějaký klavírní skladby nebo autory a jejich díla? Už teraz si nepamatám. Už moc ne. uh -huh. to nevadí, to nevadí. Ale je to zajímavé, <laughs> protože já občas shledávám, že spousta sportovců jako má občas vlastně takovýhle jako umělecký aspirace mm -hmm. taky a často zkrátce v nich najdou a ne vždycky jsou to třeba hudební nástroje v dnešní době, ale často to bývají třeba i jiný umělecký odvětví, nějaký grafický. Povídej. Ježiš, já preroším, teda jsem si jsem mala koníček, to ano. jsem mala asi 10 rokov, strašně mě bavili nože, a já jsem vrhala normálně nože. Já jsem měla doma spraveného takého panáčka z dřeva. Tam jsem měla všechny orgány, všechno jsem si tam pokreslila a normálně hvězdice, nože. Jo. Tak toto jsem to, to, to si asi rok som si na tomto ujížděla. <laughs> to, <laughs> to je to, koníček, To ano. je docela hustý. A e, stalo se někdy, že bys jako netrefila úplně tak, jak by bylo ideální, kdyby byl živý. No jasné. <laughs> Jasné, jakože vždy jsem věřila na hlavu. <laughs> jo, takhle, takže pro tebe to bylo jako takový jako uvolňovat stresu ano, třeba. Ano, ano, já jsem mala v škole, som mala... nevím, či to ani můžeme rozprávat, prostě v škole nebylo vždy všechno ideálné uh -huh. a toto, když jsem přišla domů, bylo maximálné uvolnění všetkých emocí. Tak... <laughs> Vrhala si nohu. <laughs> to, je jako, to je asi poprvé, jako, kdy jsem se s tím vlastně jako střetl v životě, že mi to někdo říká. Jako, a úplně bych to neočekával jako prostě od někoho, jako seš ty, jo, ale zajímavý, zajímavý, zajímavý. Jsem plná na <laughs> Počkej, takže jako dobrý, tak a jsou nějaký další takovýhle pikantnosti zajímavé, které bys nám vyzradila. Hm. Tak to uh, splacu úplně nenapadá úplně konkrétna vec, toto ma teraz napadlo, že si sa ma pýtala. To vlastně... výborný, ale... no, A ja inak teraz, keď si zobereme, ja som zrovna asi mesiac naspäť som nad tým rozmýšľala, že jak strašne by som chcela teraz doma mať to isté toho dreveného panáčika, ještě neviem, kde je, nikde na Slovensku bude možno. A že by som to chcela obnoviť, ale <laughs> <laughs> musím, musím, to nějak zrealizovať. Ale inak ostatné takéto veci, neviem, nepamätám si. Já jsem si vždy našla nějaký koníček, který mě nedržel dlouho. Vysloveně mm. ten šport byl taky celoživotný, mm. ale popri tom stále... Albo jsem se začala učit jazyky a zrazu prostě veľa jazyků jsem chcela vědět. Mm. To jsem tiž robila. ale jinak nebyl čas na jiné věci. Ale co se týká teda toho sportu, tak vlastně tam je vidět, že máš asi dlouhodobě takovou jako sformovanou disciplínu, že... Asi o tom nemusíš mít vůbec žádný strach, že bys no. přestala vy. Máš na sebe čas i v tu chvíli, jako když se věnuješ trénování ostatních lidí, jako dokážeš se, držíš se jako v úctyhodném shapeu, jo, no. samozřejmě. Takže toho asi nějak musíš dosahovat, jako jak, jak trénuješ třeba. No, je to ťažké. <laughs> je to těžké. Lebo když trénuješ ľudí, tak dávaš jim maximum, dávaš to, čo by si dal do svého tréningu, tak im predávaš tu emociu, tu energiu, snažíš se ich povzbudiť. Čiže potom dokopať sa ešte do vlastného tréninku napríklad po ľuďoch. O, tak je to někdy boj sám so sebou. Hmm. Ale já ja vždy vravím, že keď mi někdo povie argument, že nemal jsem čas nebo nemala jsem čas tak prostě vždy se dá najít aspoň těch 40 minut pro sebe něco spravit. Čiže já se snažím nějak ten čas rozdělit tak, že když vím, že mám tréninky s lidmi, tak si dám před tím trénink, když vím, že budu unavená, alebo si to rozplanuji prostě tak, aby to tělo stále jsem v tónu mm -hmm. si, aj keď to nemusí být úplně, že každodenné tréninky to ani nerobím, mm -hmm. aj kvůli regeneraci, ale tak 3-4 krát do týdne se snažím vždy si dát taký dobrý trénink. To jsem se chtěl zeptat a vlastně si mi odpověděla rovnou při tom. A ještě jsem, ale co by mě zajímalo třeba je i jakým způsobem třeba trénuješ. Trénuješ klasicky s volnýma, vahama, strojem, a tak, jak vlastně výdáme v posilovnách, nebo máš nějaký speciální jako, přístup? No, a víš, jak? že podle toho, co v danou chvíli chcem dosáhnout. Když mm -hmm. například chcem... Že robím formu na leto a chcem mať pekný zadok do plavek, tak robím s většími váhami a robím vyslovene cviky na zadok, lebo nechcem napríklad, aby mi narastli aj nohy. Čiže ja to potom kombinujem s behom, takže tým pádom aj sa ta postava formuje, ale zároveň rastie to, čo treba. Keď například chcem jiné nějaké cíle, že chcem zvýšit silu, tak robím zase jiný typ tréninku. Uh -huh. a samozřejmě do toho dávám aj stretching. Čiže já momentálně teď, když cvičím, tak robím věci tak, aby som vyzerala dobré. Uh -huh. Nemám konkrétní cíl, že musím prostě mít vytrvalost, alebo něčeho. Uh -huh. A uh, hele, teďka vlastně to je spíš taková majčerá svědavost, ale uh, teďka jsem to tak jako od tebe zaslechl a pravděpodobně takhle pracuješ i uh, s lidma, uh, ty jsi vlastně takhle řekl, máš hodně převládá třeba u tebe jako ženská nebo mužská klientela? Ženská. A když to je takhle právě, tak mě to navádí na tu otázku dál. Uh, jaký jsou vlastně jejich typický cíle? Opravdu, skutečně chtějí, aby něco narostlo, něco ne, a vysledováváš to nějaký stereotypy? No jasné, a hlavně já vždy se ptám, no každá chce schudnout v prvom radě, <laughs> to je vždy. Uh, ale uh, já se vždy pýtám, aký je například jejich ideál postaví del krásy, čo sa postaví týka. Mm -hmm. A tak, keď ona mi ukáže už fotku, tak viem zhruba, že čo sa jej páčí, čo ona by chcela. Mm -hmm. A potom se s tou klientkou bavím o tom, čo vlastne akým cieľom ideme. Vždy jej vysvetlím, že nemôžeme robiť ale iba jednu časť těla, lebo prostě bude nesymetrie potom v těle, takže mm -hmm. to zase ne. Ale vždy sa snažím postaviť ten trénink tak, aby jsme presne prišli k tomu, k čemu ona chce. To znamená, že napríklad keď chce užší pás, tak robíme vlastně vlastně aby se trošku rozšíril, zväčšujeme zadok, čiže opticky to vyzerá, samozřejmě zužit pasa nedá, ale opticky to vyzerá, že už ta postava mm -hmm. je jako přes hodiny. Potom některé například klientky mám, čo chcú spevnit postavu, ale nechcou strašně, aby im narostli tyto stěhna, takže například robíme hlavně s vlastnou váhou, s gumičkami o, a taký typ tréninku, aby prostě jsem věděla, že ty stěhna rást vysloveně mm -hmm. nebudou. Takže ty vlastně hodně vychází stříct, ale vlastně jim uh -huh. dokážeš asi diplomaticky vysvětlit, ano. co potřebují a jak by to mohli zakomponovat. Takže uh -huh. vlastně takový ideální stav. Ano, ano, tak když jsou oni spokojení, já jsem spokojená. Samozřejmě, když mám klientky, které mi tam, že ona toto nechce robiť a tam to nechce robiť, já jej vysvětlím, ale proč se to robí a že jak je to těžké, tak uh -huh. ju to dovedí skoro k tomu cílu, než kdyby jsme išli druhými cvikmi. Uh -huh. Takže potom jsou so no vždy souhlasí, že nějakou takovou, najdeme zlatou střední cestu. A z všech stran jsou spokojená. No, tohle to je super. A teďka jsme se ale bavili spíš o takové té práci v terénu, přímo mm -hmm. s klientama. A co jsem ale zaslechl o tobě, ty se věnuješ i online coachingu, mm -hmm. že jo? Mohla bys nějak rozvést tohle to? Tam mám různé typy vlastně spolupráci, co se týká mm -hmm. tréninků. Jsou tam videotréningy, to znamená, že my se normálně s klientkou dohodneme, kedy budeme mít trénink, připojíme sa obě na video a já vlastně vedím ten trénink, že já ja dopredu pošlom tréninkový plán na ten daný den na ten trénink, mm -hmm. čiže ona už ví, co budeme robiť a dávám pozor na techniku, vysvětlujeme počas toho, motivujeme počas toho tréninku. Takže tento typ máme, potom máme cez chat coaching, čiže to znamená, že jej posílám ty tréninky, posílám jej prevedení těch cvíkov, jako se správně robí. Stále jsem na telefoně, takže kdykoliv se mi potřebuje něco spýtať. Takže natočíš třeba na video. Ano, samozřejmě. Alebo keď ona něčemu konkrétně nerozumí, tak se mm. to, to snažím natočit, vysvětlit, alebo aby aj ona se natočila mi poslala, aby jsem mm. viděla, že v čem ona robí chyby. Mm. No a potom mám třetí typ, který vlastně tam úplně zakomponovaná, takto online nejsem, a to jsou e-booky. Uhum. kde vlastně vždy robím tréninkový plán, který je zameraný na určitou častila, alebo jak som měla minulý rok, jsem měla leta, som to nazvala. A tam vlastně byl petyžděný tréninkový plán, který byl zameraný teda na maximalizaci výsledků do plaviek. A tam jsou už tréninkové plány dané, ale je tam strašně veľa informací i mm. k tým tréninkům, k strave samozřejmě, lebo ona to častokrát zabudují, když chci rychlo doplavit a <laughs> mít Takže tak to vlastně mám zpraven spolupráce. A o co myslíš, že je vlastně největší zájem, na co se ti nejčastěji hlásej? Co se týká těchto troch věcí. No, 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 no. Videotréning určitě mm. a tyto e-booky. Takže vlastně interakce, a to předpokládám, že máš třeba i víc naceněný, když tam no máš svůj čas. A vlastně třeba dá se říct, že kdo by chtěl nepatrně ušetřit, tak třeba získá ten e-book a nějakým způsobem mm -hmm. se pokouší být samostatný, jestli tomu takhle rozumím dobře. Ano, ano. A máš s tím nějaký cíle ještě, nebo respektive mohl bych se zeptat vlastně, jestli preferuješ to trénování vlastně v tom terénu, mm -hmm v té dané posilovně, anebo spíš takhle na tu dálku a vlastně přes ten jako online seznam těch třech různých... Směr. Já preferujem v terénu prácu, protože za prvé s tím člověkem si fyzicky a je to úplně jiná energetika, mm. za další spoznávaš toho člověka tiež úplně jinak, čiže mm. už aj spoznaváš jeho silné stránky, slabé stránky, aj ten trénink potom věš vždy si najsi tu psychologick, psychologickou cestu k tomu člověku, mm. takže toto má baví víc. Uhum. Ale zase mě aj baví vytvářet stále, jako jsem vytvorila tu bohyňu leta, tak vytvářet něco takto nové, co je pro lidi aj zaujímavé. Uhum. Tam jsem viděla, že to bylo pro lidi zaujímavé, preto uhum. aj tento rok vytváram, zase upgrade tu novou bohyniu <laughs> A stále se snažím v tomto nějak v této sfére se rozvíjet a prinášať lidem něco nové. A kde tě vlastně můžou stále tím najít třeba? Jak by Na mojich klienty? web stránkách www.alžbetaovečkova.com Super. A hele, ještě zajímavá taková otázka a to spíš jako je jako ode mě, když jsme se bavili o tom, že trénuješ vlastně chlapy i ženský, mm -hmm. že ženský dominujou, jak vycházíš s chlapama? Jaký typ třeba lidí jako k tobě přichází Úplně a jak to bereš super. ty? Jo? Úplně super. Zrovna Já mám teda dvoch chlapů na trénování, iba, <laughs> většinou jsou teda ženy. Mm -hmm. Ale úplně perfektně, oni fakt robí, co čo, čo povím, oni neodvrávají, ženy stále odvrávají, stále se jim něco nepáčí, stále něco vymýšlejí, ale to jsme asi my ženy prostě také, že musíme všechno obkecať. No, a kdyby bylo víc chlapů, tak se tam najdou jedinci občas veď, no, To asi máš ty věcku, s tím toto nevím. Jsou různý lidi, no, no. jsou různý. Ale teda já mám štěstí, že mám fakt výborných klientů, mm. chlapů. Oni jsou fakt robí já jsem spokojená. Velmi. Chtěla bys jich víc? Takých to, jak mám, tak ano. <laughs> <laughs> to je super. Hele, a když takhle jsme probrali vlastně to, co děláš v tomhle směru, máš nějaké ambice a plány, jak by se ráda do budoucna profilovala trenérsky? No, trenérsky úplně, že nějaký grandiozní plán nemám. Uh... Uvidím, uvidím, ako se všetky věci vyvinou, lebo já ja jsem taká šestranná, <laughs> jak to nazvat, mm -hmm. kvůli tomu, že mě zaujímají i biznisové věci například, mm -hmm. a i v této sfére se rozvíjam, že ne, nemám všetko úplně iba už teraz k športu, už například bych chtěla určitou svoju značku priniesť do zahraničí a sem a tak dále, takže na tím mm -hmm. to teda zpracujem, takže vysloveně, že by som měli nějaký obrovský plán, že v trénerstve, tak to asi ne, Skôr tie plány s mojou stránkou mám, kde tam vlastně vymýšľam tyto e-booky a tak mm -hmm. ďalej. Chcela, by som možno ó, teraz zapojiť jako tak viac online ešte, to znamená, že treba z telegram, ó, že by som tam dávala vysloven s tými ľuďmi, aj čo si zakúpia ten e-book, že by som s nimi bola v kontakte viac, mm -hmm. ó, že by sme sa tam navzájom motivovali, napríklad aj mm -hmm. že čo si to kúpia, ó, tak by tam dávali svoje výsledky a tak ďalej. Takže skôr. Tak je to nějaké věci, s nimi se pohrává Myšlenkova, ale tak vysloveně cíl v oblasti trenérstva nemám. A co kapacita, ale když teďka se vlastně bavíme o tom, že máš ten, dejme tomu, offline a online trénink, když to takhle rozdělíme, máš tam třeba ještě místo na případně další lidi, ať už v jednom nebo v druhém směru. No, teraz tím, že vlastně je to období, kdy přesně začne příprava na leto, tak vím tam možná maximálně ještě tak dvou 3 lidí vmesti, mm -hmm. ale v časovo to potom nevychází absolutně, protože já zase jsem názoru toho, že lepší než robit úplně, že na nasekať, ano. Tak, mm -hmm. tak radšej být prostě i aj, aj pro mě, aby to bylo psychicky v pohodě, aby jsem tomu člověku fakt veděla tak maximum a nejbo brať prostě veľa, veľa, veľa lidí, len aby jsem z toho mala jakože biznis, ale ty lidé z toho nedostanou to, čo potrebují dostat ode mě. Mm -hmm. A vlastně teďka by mě zajímala taková další otázka, jak jsi se vlastně dostala k Jimmyu? K Jimmyu? som sa dostala cez Buddy Hunters, lebo jsem spoznala Martinku Markovu, já ja jsem ju sledovala na Instagrame. Potom ma ona odsledovala, tak som bola šťastná. A potom sme si tak napísali napísali. Začali sme toto nejako riešiť ohľadom Buddy Hunters. Mm -hmm. Tam som sa vlastne stala tvárou alebo jednou z trénerov Buddy Hunters. A tak jsme potom došli k Jimmyu. Potom, keď se založila značka Jimmyu, tak jsem byla medzi vlastně prvými, kteří tam podporovali a stáli pri té značke. No, tak si... no a, a tak jsem strašně spokojná, že jsem mm -hmm. spravila toto rozhodnutie. protože vidím, že Jimmyu není iba značka, je to prostě, ja by som to asi nazvala, rodinná značka, alebo jako to nazvať, strašně blízka lidem a strašně robia věci. Prostě pro lidi, nerobí to pro biznis. A toto se v dnešní době velmi cení, podle Myslíš, mě. Myslíš, že to je i zaměřením třeba značky, že to není jenom ryze na kulturistiku a fitness, ale že takový jako víc vše zahrnující? Já si myslím, určitě. A hlavně se ze značku se vždy krásně zobrazuje, jaký jsou lidi, kteří za tou značkou stojí. Mm -hmm. A právě i Martinka o, s prijatelům, když jich poznám osobně, tak oni jsou taky to, že vždy pomůžu, vždy se snažit co nejlepší pro lidi spravit a to aj vidím vlastně v Jo, O tom můžu samozřejmě potvrdit i sám, takže za tohle za to jsem moc rád a uh, možná, když už jsme to takhle nakousli, tak to je tvoje první spolupráce s nějakou značkou, která vlastně třeba dělá fitness produkty. Ne, ne, já už jsem mala předtím tím spoluprácu teda iba jednu, myslím, co se fitness týkalo. Uh -huh. O, ale jsem rada, že jsem se rozhodla pro Jimmyho. Takže Jimmyho. Jimmyho Jimmy vyhralo. <laughs> věděla jsem, ještě neboli produkty, už jsem věděla, že budou lepší, nejlepší na trhu. <laughs> je to na velmi dobré cestě a když takhle vlastně jsme teď teďka zakružili kolem těch produktů, je nějaký produkt, na který se speciálně těšíš nebo který ti v té současné řadě chybí? Já se těším, že už se vytváral alebo pracuje nad proteinovými tyčinkami. Já jsem mm -hmm. velký milovník proteinových tyčinek, <laughs> takže na to já se těším, když A Potom vím o nějakých novinkách, které už se plánují, takže já se vždy těším na všechno, co vidím, lebo mm -hmm. vždy všechno mi chutí, zatím, co teda aspoň mm -hmm. vyšlo. Úplně můj favorit je bananovo čokoládový protein, to, můžeme to A... můžem normálně, že stop na místo kávy, <laughs> na místo mlíka. Ještě no. ho pořád mám, ale, ale, ale je vynikající. To je no, pravda. no, no. Takže Vysloveně, že by som mala favorita jedného, okrem teda tohto proteínu, tak ne. A používám všetky veci. Zatiaľ, čo jsou aj vlastně dostupné na stránkách, tak pre tréningovky používám, spalovač používám podle toho, čo zase chcem, keď idem na kardio, mm -hmm. tak napríklad si dávám spalovačky, keď idem na hardcore tréning do posilky, tak si dávám pre tréningovku. Mm -hmm. No a keď zase pracujem nad novými e tak Unlocked, si Já, dávám. Výborně, takže... a to jsem chtěl slyšet. Na ten bych se ptal hnedka v zápětí, ten je můj oblíbený. Ano, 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 Takže všetko, všetko používám. Mimochodem pro posluchače taková krátká vsuvka, oba ho máme teď v sobě. a, aby to malo hlavu a petu. Takže jsem si poprosila potom od Aleša ještě i podělili jsme se krásně a můžeme vám tady něco povykládat. Ale teďka vlastně, když jsme probrali takovýhle různé oblasti, je nějaká oblast, na kterou se mi ještě nepodařilo jako nějak zaměřit, kterou by si třeba ráda vyzdvihla u sebe? Hm, těžká otázka. Mm, nevím, či úplně je oblast taká. Nebo cokoliv, co bys nám takhle tady mohla ráda říct, nebo o sobě něco trošičku víc, třeba pro lidi, kteří následují. Já se nerada nějak velmi prezentuju. <laughs> Nemusíš, jako to je jenom tak, jako kdyby náhodou. Já se snažím například teraz na sociálních sítích, lebo u mě, u mě je taký problém, že já vždy začnu, vždy se Pre pro sociální mm. sítě. Potom mi to vydrží dva týdne a potom například na týden se odmlčím. A to je můj strašný problém. Mm. A tam mají lidé mi právě píšu, že... Konzistence že, je klíč. No, už. to právě. A že že my tě vlastně chceme spoznat a nikdy to nejstít nějako, že ty potom se odmocíš že vlastně už si začneme o tebe vytvářet nějaký názor mm. a nakonec nevíme teda, že čo. Takže já ja se teraz budem starat aj ó, vďaka Jimmyu, že vím, že ó, treba prezentovat vlastně aj značku a tak, aby bylo Jimmyu na mě hrdé. <laughs> tak se budem snažit normálně permanentně jakože na ty sociální sítě přidávat mm. něco. Ale já ja jsem skôr taký typ člověka, který má na všetko názor, ale velmi ho neprezentuje. Uhum. Alebo mm, na věci, které vím, že 100% jsem si v nich istá, tak uhum. ich prezentujem, ale Nevím, co jsem o sebe úplně takto detailně povedala. A když tak, kdyby tě chtěli lidi jako třeba poznat na těch sociálních sítích, že je teďka proto ta příležitost, tak tě najdou prostě pod tím jménem normálně Alžběta Ovečková a Instagram M především nebo i nějaký další. A Hlavně Instagram. Já mám teda i Facebook, mám mm -hmm. fanpage, Insta ale na Instagrame, Instagram mám rada. Prostě ten mm -hmm. Facebook je taký skvorm, povinnosťou že když už mám ten Instagram, tak už i Facebook, uh -huh. ale na tom Instagram si to vysloveně užívám, že to má tam baví. Uh -huh. Takže jsem tam Alzbětka Ovecková oficiál, <laughs> to jsem uh -huh. si zakladala ještě v 2013, či kedy strašné, A už jsem to nevenila to jméno. <laughs> Kdyby ti třeba fejkoval profily aby na zrovna tenhle ten byl krozězný. No jasné, jasné, ale to vtedy se dělalo, lebo já jsem, to bylo v tom období, kdy jsem vyhrála Evropu a vtedy ještě frčal Facebook. Vtedy ještě Instagram tolko nebyl. A, a mě tam začali vytvářet normální fejkové profily. Jo, stalo mm -hmm. se ti, jo? No jasně, jsem no. a já už potom, když jsem si vytvářela ten Instagram, tak už jsem tam hned capla, že oficiál, aby jakože všichni věděli, že to jsem já. A tak už <těk> jsem to tam nechala. No dneska mi to dojde trošku trapné. Ale... <laughs> Musíš žonglovat fejkovýma profilama a každému dávat nějaký jiný. To bych dám třeba tenhle. Jasné, takže... A co YouTube, točíš něco takhle? Třeba s těma tréninkama, nebo když třeba ne. i v rámci těch plánů, třeba jestli nepřipravuješ pro ty lidi víš nějaké jako materiály, jako, no, aby měli někde umístěný, víš, jestli takhle mm -hmm. třeba? Já jsem toto išla o, v minulém roku, keď jsem tu bohyňu leta vytvárala, tak jsem vlastně mala tu otázku, nebo tam jsou k tomu aj videa. Například mm -hmm. mám stretchingový e book, kde je 15 videí, normálně po 30 minut tam jsou videa. Mm -hmm. A oni jsou ale vo vysoké kvalitě a prostě jsem řešila akým způsobem ty videa, aby byly dostupné pro těch, čo si to zakoupí, ale zároveň aby nebyly dostupné pro veřejnost. A vtedy jsem vymyslela vlastně na YouTube, že to dám. Ale že tam, aj když jsem si dala bez autorských práv, jakože pesničky, tak tak či tak mi to zablokoval YouTube. Čiže nevím, prostě tam určitá časť tam byla s autorskými právami. Mm. No a na tom vlastně z to ocelí můj YouTube, <laughs> takže som tam ani nič nepridala, mám tam, mám YouTubeový kanál a mám tam asi... Dvě videa, keď som dávala vlog z Japonska, když jsem byla, uh -huh. to jsem byla dva týždne na, o, na kempe. To bylo zajímavý rozvás, to, to. No, cez, cez karate jsme byli, uh -huh. to jsem vlastně mala možnost v majsterkoch světa trénovat uh -huh. a tam jsme byli najprv u Gifu, to bola taká také malinké městečko, také úplně japonské, že všetko tam bylo také uh -huh. no prostě klasicky japonské. Uh -huh. A potom jsme odtiaľ vlastně šli do Tokia na Premier League takže to byla strašně dobrá zkušenost, tam se mi páčilo. A celkově já jsem vděčná za Karate za ty roky, že jsem mohla vidět celý svět. My jsme strašně veľa cestovali, stále používám slovo strašně, tak se srovnula. <laughs> Ale veľa jsme cestovali a, a měla som možnosť veľa krajín vidět. A například i proto teraz žijem v Prahe už třetím rokom. Uh -huh. A musím povedať, že aj keď jsem viděla veľa miest na světě, či už to bylo cez Čínu, cez uh, Arabské emiráty, Portugalsko, Španělsko, různé místa. Dokonce Evropa prvá byla v tom Azerbajdžaně, uh -huh. Takže aj tam som byla. A tak prostě Praha je pro mě taková nějaká srdcovka. Že no. je, jak jsem přišla do Prahy, tak jsem pocitovo vedela, že je to moje město. Že prostě, nevím, taková energetika to je úplně jiná. No pro mě. Prosím, ja, to je zajímavý slyšet, jako pro Pražáka, jen tak pochválit. Pochválit mě město. No, no. <laughs> Ale to Japonsko teda ti utkvilo jako takhle nejvíc. by třeba jsme nepočítali tu Prahu, jakože tady mm -hmm. by a takhle, tak z těch destinací, kde se ocitla, máš nějaký oblíbený, ti utkvěli. Mám, mám Dubaj, mám strašně oblíbený. Uh -huh. uh, a přitom moja kamarádka tam teraz byla, já jsem jí tam opisovala, že to nejlepší místo, že všechno tam je super. A ona přišla úplně maximálně zdemotivovaná, že to tam bylo hrozné, že tam malá já ja nevím, zlého, taxíka, zlý obchod, prostě všechno zlé. A já jsem tam byla čtyřikrát a já jsem vždy mala všechno dobré. Hmm. To je možná otázka mindsetu, veď? jako, co člověk očekává versus co dostane. A... Může být. Byť. Byť, že já jsem velmi namotivovala na to a očekávala hmm. viac víc, než dostala. No. Hmm. Takže toto mám oblubené, potom se mi páčilo například v Španělsku. tam jsme byli i v Barceloně, i v Madride. Hmm. A potom sa mi, aj Portugalsko sa mi páčilo v Lisaboně. Ale nejsou to miesta, ktoré by som si vyslovene zapamätala. Ale nepřijde ti, že třeba Portugalci umějí víc anglicky než Španělé? To si nepamětám. Medáš se. Jako? To si fakt nepamětám. dobrá, já nevím. Mně to přijde, tak proto se jenom tam naklavíš, jako že tuhle tu zkušenost jsem zase měl. To já, si nevím. fakt nepamětám, ale byla jsem v Turecku mm -hmm. a tam jsem se ztratila v koni. Ještě teraz, když to bude můj pa, to, tatko Pozor, já jsem mu to nikdy nepovedal. <laughs> <laughs> tak to můžeme klidně zavěřit. <laughs> Turecko, no. přeskočme. No, hele, a co kontinenty jiný ještě? Byla jsi v Africe nebo v Americe? Ne, Afriku a Ameriku jsme nemali. Mm -mm. A co Dream Destination, hele? Chtěla bys s někam podívat speciálně? Kdybys mohla mm. nějaký třeba tři místa? Chcela bych se určitě vidět malé Tam jsem nebyla ještě. Bora Bora. By som chcela. To jsou stále také podobné destinace. Mm, ale tak proč ne? Tak chceš na tropický ostrov No, no, exotiku? no. Já ja, jsem ja přesně ten typ, já ja neznášam zimu. To jsme například s prijatelům úplně rozdílny. On mm. miluje zimu a mm. stále bojujeme, že či je otvorené okno nebo zatvorené, jakože v zimě. A, a já jsem, já môžem normálně v 30 stupňoch ještě být zababušená, mít na sebe deku a mně bude úplně komfortně. A já třeba se najdem do vody sa koupat, když není 32 stupňov. Prostě pre pro mě jakože je zima. A v tom právě možná kvůli tomu aj ten Dubaj mi tak utkvil, že mi tam bylo tak dobré. To je možná jediný místo, který to splní. Vědě. Ano, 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 že prostě tam je například 35 a já se vyhřívám a já nepotřebuji vodu, nic, prostě já jsem jak jaštěrica v tomto. Takže, no, <laughs> toto, je ještě taková zajímavá, hostě o mě možná. Dobrá, dobrá. ale prosím tě, mě teďka takhle vlastně už došla inspirace asi na to, na co bych se ptal, pokud bys ještě neměla něco na srdci, že bychom se mohli takhle s divákama rozloučit, jestli nemáš nic, tak to klidně můžeme udělat. Já ano, já těž mám nenapadá už konkrétně nič o mně, ale každopádně se těším, keď se uvidíme, čo skoro i na různých možno akciách Jimmy uh, vím, že bude i obchodník možná sa chystať. <laughs> takže nebudem předběhat udalosti, ale mm -hmm. určitě se těším na všetko, čo mi spolupráce s Jimmym prinesie. Uh, budem se těšit, keď se uvidíme někde i osobně s lidmi, co to teraz pozerají. <laughs> A těším se, děkuji za zapozváním, že jsem mohla, albo mala tu čest být aj první, kdo absolvoval tento podcast, takže vidíme se na sociálních sítích. <laughs> Vedla si se velmi dobře a děkujeme, že jsi tady k nám přišla a děkujeme za tenhle ten milý rozhovor. Doufám, že se ti bude líbit, i když se na ní potom podíváš. Kdybys někoho chtěla pozdravit, tak to klidně ještě můžeš vykonat, jestli já, chceš. Já už to vidím, jak to budu potom pozřet a rozhovor. budem <laughs> se na sebe pozřet, že ježiši když je to často tam rozprávala, to jak stvárila. <laughs> <lavo. laughs> já jsem <jsou> taková. <laughs> Každopádně všetkých pozdravujem a... a jsem ráda, že jsme se aj my viděli a Napodobně. prajem len to nejlepší. A vela síl do tréninků a vela splněných cílů. A už zdar. <laughs> Dej mi face Boom. Lidi, mějte se moc krásně. Bylo nám s váma hezky. Ciao.